jsme byli na našem. Mm-hmm. Tam dál už je Trautenbergovo. Jo. Jsme byli na našem dále Krakonošovo. Je taky. Ještě kousek, že by to mohlo mít někde. Oni to tam zapůjčili. Já jsem tu sekeru dal do mašiny, co máš. Jo, děkuju. V tom pořadu jsem zaseklou, jo? Jo. Tenkrát, když jsme vozili bukový, tak já jsem to sehnal. Já nevím, jestli to ta Martina tam sama zvládne. Tady však zařve. Martino, nemám nic za tebou nohu. To je dobrý, ale vy jste rychle jak veverky, nemám to pěkně předtím. To nevadí. Jirko, co to máš? Voják se stará, voják má. Ty jsi to tady našel. Vynašel. Kdyby se stavil v globusu a řekl, že tam chceš metrán masa, tak ti ho nachystají, no. Asi jo. To jo, to jako kdybych tam už zavolal, tak mu to ne, jasně, pár kdyby, no, a já bych to nachystal. Třeba na druhé den. My jsme tam kdysi bral kolena, když jsme jich brali asi 8. A tak ono říká, no tady jsou jenom 3 nebo 4, tak chvíli počkejte, běžte si po obchodě něco. Na 4 hodiny jsem tam přišel. A už to tam bylo nachystaný. Oni tam musí mít svoje nějaký...
Musí vozit nejmít dva lidi.